Takže dámy a pánové, my vás vítáme tady s Matějem u našeho dalšího dílu podcastu, tentokrát je to čtvrtý díl. Pardon za tu pauzu, neměli jsme vůbec čas. Dneska to bude takový rychlý, protože se musíme učit, protože jsou letky, což je na hovno. Takže dneska budeme probírat zimní přestupák a změnu trenéra v české reprezentaci a potom ještě megalodonský úspěchy Harryho Kanea v Bundeslize. Takže pojďme rovnou na to. Vůbec to správně, Šimone, a začneme asi s reprezentačním novým trenérem, který se stal pan Hašek, Ivan Hašek, který je to fotbalista, který hrál za Spartu, hrál i v cizině, ve Štrasburku, pak hrál dlouho v Japonsku, jestli se nepletu, nějaký 2-3 roky a pak šel zase do Sparty. Ale co já bych k tomu chtěl říct, tak Ivan Hašek je trenér, který se stal členem Mexicaně, trenérem reprezentace, ale podle mě to není nic novýho, jako že by něco dal naší reprezentaci. Naposledy, kdy trénoval v Evropě nějaký klub, ne reprezentační, tak to byl sám Etienne v roce 2006 až 2007. V té době on skončil 11. v League One, ano, v League One. A pak jenom trénoval chvíli českou reprezentaci v roce 2009. Pak trénoval 2012 Al Hilal, jo, trénoval hromadu zvlášť jako tým v Ázii. Naposledy trénoval vlastně Libanon, reprezentaci, takže podle mě Hašek je trenér asi určitě kvalitní, ale není to trenér, který by podle mě dal něco naší reprezentaci novýho, nějaký novou energii, nic. Podle mě to bude furt to stejný. A taky si, když vidím, že ho zvolili Haška, tak si furt říkám jako, proč asi zůstal tak dlouho bývalý trenér reprezentace šilhavej tak dlouho, protože není na koho si vzít. Dobrý trenér je Priske. Já bych chtěl Priskeho, ale Priske se osvědčil ve Spartě. A Sparta ho nepustí. Mohl být Trpišovský, mohl trenér Slovácka. A taky se zamýšlelo, že bude trenér nějaký z ciziny, což podle mě by se líbilo víc teda. Ale zvolil se Hašek, podle mě, co jsem řekl, tak nepomůže to té repre, bude to furt vlastně stejný. To je takový jediný můj asi na to nějaký názor. Podle mě to furt bude úplně jako stejný a nebude to nějak extrémně jako ten národě prosperovat nebo zlepšovat se, ale nechci tady malovat, nechci jako tady říkat, že Hašik bude blbej, to ne. Chci popřát našemu národě, jako ať se mu daří na Euro 2024 v Německu, sám se tam pojedu asi podívat. Já chci, aby jsme udělali nějaký velký úspěch na Euro, aspoň aby jsme se bojovali do osmifinále, bylo by to nádherný. Máme těžkou skupinu, ale podle mě by to mohlo být dobrý. Taky Šilhavý měl problém s Barákem, jestli si nepletu, měl problém ještě s Kadeřábkem, teď poslední na repre nehrál, takže jako máme ještě hromadu hráčů, kteří by mohli hrát za repre, nehrají. Snad Hašek je povolá, snad udělá nějakou dobrou taktiku, nějak se budou nějaký přáteláky, který nám ukážou, jak Hašek bude hrát na mistrovství Evropy. To je asi můj celý jako názor na Haška. Co si o tom myslíš ty, Šimone? No tak mě to, jak jsi říkal, mě to taky nedává smysl, ale jako zároveň musíme si jako i když stěží říct, že prostě nebyla jiná možnost, že prostě
ty trenéři sice jsou, ale nikdo nechce prostě trénovat českou reprezentaci, když to tak vezmu, sice není vůbec špatná, ale prostě nechtějí se vzdát z toho svého týmu, protože prostě tým je víc, je to jako s ohledem na to, kolik měli možností, tak je to asi nejlepší volba. Sice mohli, jak tady kolega říkal Matěj, že jsme mohli přijít nějakého zahraničáře, ale bylo by to samozřejmě daleko lepší než třeba ten Svědík nebo Trpešovský, protože ten tým by byl takový najednou víc, jak to říct, víc prostě energický, byl by jako nadšený z toho, že mají prostě zahraničního trenéra. Ale vlastně jako, no, řekli, že jako Ivan Hašek zase tak špatný není, řekl bych, že to zvládne. Řekl bych, že zase takový s tím problém není. Otázka, jak na to reagují hráči, podle mě hráči řeknou v televizi, že to je jako super, ale ve finále se to někomu líbit nemusí. A jak se taky říkal, že ten Kadeřábek, to je jako velká škoda, protože to je jako výborný hráč. A asi všechno, co bych k tomu řekl. Jakože, jakože máš pravdu, Kadeřábek je skvělý fotbalista, to samý i Antonín Barák. Minulý rok vyhráli Evrop... byl Jo. druhý v evropský, v konferenční lize teda. A Souček s Toufalem ji vyhráli, ale já furt si říkám, že Barák i Kadeřábek jsou fakt dobrý fotbalisti. Vím, co se stalo teď naposledy, že v Olomouci se Coufal, Kuchta, Barák nějak ožrali nebo šli do nějakého baru, no prostě nějak to prostě bylo. Snad se kluci už poučili, už to tak nebude a bude ten nároďák už lepší a lepší. A podle mě bychom se už měli přesunout k dalšímu tématu, což jsou přestupy, tak ti předávám slovo, Šimone. Děkuju. A já bych tady chtěl říct můj jako přestup, za který jsem velice rád, což je vlastně Vitor Roque. Podle mě to jako se to má číst Viktor, ale prostě je to Vitor Roque. Atletika, z Atletika nějakýho, já si nepamatuji ten název, prostě jsou teďka v 8. v tabulce brazilský první ligy a jako mě to dává smysl, protože Lewandowski nebude sloužit zas tak dlouho a je to jako fakt velký mladík, takže Barcelona podle mě udělal dobře, že ho přivedla. Mohli ho teda přivést ještě do La Masie, kde by si ještě trochu procvičil, ale jako je to super, protože, jak říkám, je to potřeba. Sice je tam teďka Cancelo, ale zase Cancelo, já jsem blbý. Felix, sice jako Felix má výborný výkony, očekávalo se od něj daleko míň, ale stejně jako na hroťáka ze základní 11 ještě jako buďme upřímný nemá. Ten Vitor Roque asi taky ne, ale přece jenom ještě nějakou dobu ten Lewandowski poslouží, takže si myslím, že to dává smysl, nebo minimálně na lavičku. Co se to myslíš ty, Vítěz? Já si myslím o tom, Máte. já si o tom myslím úplně to samý, co si teď řekl. Ten fotbalista je to mladší fotbalista, rozhodně jako, není to někdo, kdo by teď mohl hrát, jo, jasně může hrát, ale je to 18-letý kluk, má tržní hodnotu 36 milionů, takže ať se mu jenom daří v Barceloně, protože v prvním zápase odehrál 2 zápasy za Barcelonu a jeden byl v La Lize, druhý byl v Copa del Rey, kde si taky kopnul, ale podle mě začíná a podle mě to bude docela dobrý fotbalista, který Barcelonu posune dál, podle mě v budoucnu bude vynikající, ale snad nedopadne jako třeba Sancho, který přestoupil
Dortmundu právě do Manchesteru United, tam se mu nedaří teď, ale to přeskakuju. A můžeme se k němu asi rovnou vrátit, protože Sancho, jak jsi říkal, že přestoupil, tak se opět vrátí do Dortmundu. Sice trochu jinak, protože to je na hostování, ale stejně si myslím, že se Dortmundu hodí, tím, že už nemají Bellinghama, který jako jim sice kazil ten jako manšaft jako psychicky, ale zase jako je v těch zápasech je prostě tahal dál. Takže podle mě Sancho jako perfektní volba a jako za mě dává to smysl, protože v Unitedu nehrál vůbec, nebylo tam pro něj místo, protože United má tu zálohu šílenou, to musíš jako uznat, že mají fakt jakože výbornou. A je mu teda 23, což mě překvapilo, že jsem si myslel, že Mluv. je to dobrý věk. Je to dobrý věk, to určitě, No, ale Manchester, Sancho je většinou křídelník, ale dokáže snad zahrát taky na SOZ, nebo hrál na středním záložníkovi, ofenzivním, jestli si vzpomínám správně. Ale jinak podle mě Sancho snad bude dobrý v Dortmundu, snad se mu bude dařit, protože v Manchesteru United se mu moc nedařilo a v Dortmundu ale byl skvělý. S Haalandem a s Bellinghamem tam dělají skvělý jako kousky, takže snad se mu bude jen dařit. akorát jako je napsaný, že od 30. ledna začne hrát, ale vůbec se mi nepodařilo najít jako, Hele, jako kdy jako zpátky. Ale to je asi jako nepodstatný vlastně. Tomu Dortmundu to pomůže, protože bez toho Bellinghama je to vidět na té tabulce té Bundesligy, že se utápějí. A já bych asi možná, jestli tomu něco teda ještě nechci říct, tak bych opustil Sancha a vrhl bych se dál, protože dobře, tak bych. ale Což si myslím, že se zaznamenali asi všichni z vás, že Staněk po 4,5 rocích přestupuje z Plzně do Sparty. Co si o tom myslíš jako slávista? Já se k tomu úplně vyjadřovat nebudu, takže řekl jsi do Sparty, to je dobře, takže přestoupil do Sparty. Jo, sorry. Jasný, já v pohodě, znám Moje chyba. Staněk přestoupil do Slavie, jak jsem řekl, Slavie potřebuje golmana, nebo nepotřebuje, máme 2 dobrý golmany, jedním z nich je právě Kolář, druhým je Mandous, ale Mandousovi se nepletu, je kolem 32, 31 a právě Kolimu neboli Kolářovi je 29, takže všem táhne na 30, což Staňkovi, se nepletu, tak tomu je nějakých 28 a je to výborné. Bude mu táhnout až za 2 roky. 27 je to skvělý fotbalista, nebo brankář, co dokázal ze Viktorii Plzeň, jako on jí tam i vzadu i hlídá, to je vlastně díky tomu, aby asi nebyli tak dobrý. Pak jako Staněk je výborný brankář, podle mě by mohl hrát i v cizině, ale podle mě pro Slavii je ta nejlepší pro něj jako možnost. Já možná, jestli můžu teda, tak bych tomu jedině řekl, že vlastně jak hrál za to repre, ty 2 zápasy, nebo kolik, 1, 2, tak hrál jako výborně, chytal fakt pěkně. A takže jako za mě to dává smysl. 1 nebo 2 hrál. Tak... 1, no, tak myslím, že ty 2 poslední, protože Pavlenka byl nějaký zraněný, myslím. No, to je jedno, prostě mi to dává smysl, protože fakt jako chytal pěkně,
teda na nějaký ty střely nedošáhl, což je logický, to se prostě ve fotbale děje. A jestli k tomu nechci zase něco říct, tak bych tentokrát už doopravdy přesunul na Kejna. Hele, já jenom si chci říct, že chytal 2 zápasy. Oba 2 zápasy jsme nebo jeden jsme remizovali, to bylo proti tomu Polsku, druhý proti tomu Moldavsku jsme vyhráli. Vlastně to byly zápasy, na kterých začínali naše první díl. A takže já Staňkovi jenom přeju, aby se mu u nás ve Slávii dařilo, aby nám pomohl ne k zisku úplně titulu, protože ještě letos to docela i přeju Spartě, protože Sparta se mi dost líbí, ale spíš bych už Přesně tak. ukončil Končil, takže já to asi ukončil. Takže dámy a pánové, my se s vámi loučíme a jenom chci zdůraznit. Followujte náš Instagram, máme dokonce nově i Spotify, který nebylo lehký vytvořit, nebo bylo to lehký, ale otravný, protože se to museli furt všechno odklikávat. To je vlastně všechno, co máme, takže budete tam mít v popisku odkazy a jména, nebo toho Instagramu, a to asi tam dám taky odkaz, takže lajkuj, sdílejte, odebírejte a to je asi za mě všechno. Užívejte si svůj život, hrajte dobře fotbal a asi čau. Čau.